Čau lidi, vítejte u mého dalšího videa. Pro tento díl jsem si právě dal Let's Player na Shake a Fidget. Jak vidíte, jmenuji se Vašek Hammer, jsem lučišník, 41 zlaťáků, jeden stříbrňák, dvě houbičky. Podíváme se, kolik můžeme darovat houbiček. Tak nepodíváme, tak tohle, to je klasik, na normálním to jde jinak. Podíváme se na postavu. Jak vidíte, jsem 20. úroveň, za chvíli budu. Hraju to teprve týden a mám už 20. úroveň. Mám elík naštěstí a elík na vytrvalost, což jsou životy. Když se podíváme dolů, tak vidíte ubírání, poškození 1137 až 1276, to je docela dobrý. Životy 9744, to je taky docela dobrý. A kritický zásah 20%. Tady vidíte inteligence, pro maga je inteligence ubírání, pro válečníka je síla ubírání a pro obratnost je lučišník, dá se říct. Tak, jdeme pryč z postavy. Podíváme se do zbrojírny, jestli máme nové věci. Podíváme se na tu kuš a ta je horší. O hodně. Koukneme se na ty rukavice. Horší. Další se podíváme. Dobrý, ale. Ale máme málo brnění. A nemáme 7 hombiček. To nevadí. Pojďme se kouknout do jiného obchodu. Dopojdeme se do čarobchodu. Jak vidíte, tady má žádný elík naštěstí, tak to je totálně v prdicích. Tak, podíváme se do hospody, ne, do podzemka. Než půjdeme do podzemka, už jsem dal 6. bose, jenže tohle je level 26 a to absolutně nedám, ale zkusíme to. Vyhnul jsem se mu, pojďme to zablokovat. Vyhnul jsem se mu, urazil mu. Kámo, to je srát. Jsem se 47. 4000! Jak to dává? Vyhnutí, jo. Zablokováno. Ne, dobře, jo. Další vyhnutí. Jak vidíte, mám docela pěkný vyhýbání. Tak nic, no. Můžete si krásně přečíst to, co mi napsali. Tak, jdeme pryč. Jdeme se podívat na hospodu, jestli tam máme nějaký dobrý úkol. Uka. 9 zlaťáků, 3 zlaťáků, 4 zlaťáky. Trvaj, jdeme pryč z hospody. A, spadlo mi to. Jo, kdybyste neviděli, náš cech se jmenuje Žroti. Žroti másá, ne žrouti. Hele, mám něco v poště, něco mi tam bliká. Od Outplayera. Škálo, tak to zpět. Jo, kdyby. Jestli vám to pomůže, nevím, jestli jo. Ale půjdeme do našeho cechu, ukážu vám našeho nejlepšího. Tak, kokok, ale ten epiky nemá, takže na toho nechtě potřebuji, jo má, jo, kdybyste nevěděli, klikneme si na to, na ty šetičky o epikoni, to modrý je epik a to fialový je okouzlení. Okouzlení se udělá v čaroobchodu, půjdeme do čaroobchodu, to vám hned ukážu, to, ale je to až od 63. úrovně čaroobchodu. Kliknete na takovou knihu tamhle vzadu. Přesně tam. A tam si můžete očarovat věci, na kolik procent budete chtít. Tak teď nevím, jestli na 50 to jde maximum, ale to je jedno, prostě si to můžete očarovat. A existuje záchod, to když půjdeme do hospody, se podíváme do hospody. A zase ne. Hospoda. Tak na WC,
Na to nemám přístup, to je od 100, od té úrovně, od 100, z té úrovně. A tam musíte najít klíč a ten, když najdete, tak do záchoda házíte věci a buď to vám to dá z brusnovy, nebo klidně i na hovno věci. Jak, jaký máte, můžete to zadem udělat jenom jednou a uvidíme, uvidíte, jaký máte vy štěstí lidi. Tak jdeme pryč z hospody. No, mohli bychom si dát už úkol. Tak jdeme na ten úkol a dáme si hned ten první. Za 9 zlatějáků. Ne, 246 zkušeností. 850. Tak jdeme na tohle. 780. Ne, no tohle. No tohle. Tak. Tak. Tak, jdeme pryč z hospody. Jdeme ještě pryč z postavy, ohlásit se a udělám. A myslím, že pro to video bych se s vámi mohla rozloučit. Uvidíme se u dalšího videjka. Myslím, že tenhle díl, jestli se vám líbí, dejte like, nebo koment, dokonce i odběr, jo? Jestli chcete, mě to nevadí. A zatím čusák hnusák, vážení přátelé. A uvidíme se u dalšího videjka. Čauky, lidi. You like.